Krásný den, vážení diváci. Dneska u rozhovoru vítám Evu Kavkovou. Ahoj. Ahoj. A já na úvod se vůbec tě nebudu pokoušet představovat, protože já bych to tak jako vnímal. Tohle je žena mnoho aktivit, mnoha životních zkušeností, mnoha aktuálních informací a možná bude úplně nejlepší, když se trošku představíš sama, aby jsme to jako tak správně jako schrnuli. Tak kdo ta Eva vlastně je? Tedy nejprve děkuji za pozvání opět sem do studia a možnost předat přítomnost, což je vlastně, asi bych řekla, to nejdůležitější momentální téma, které, z kterého budeme čerpat. Avšak samozřejmě v té přítomnosti je obsaženo mnoho, mnoho zkušeností, jak si už řekl. A vlastně ta cesta, kterou jsem ušla, kterou mohu tedy tím pádem sdílet, protože je z prožitku, a má několik fází a mimochodem vlastně zapadá krásně i do toho, o čem máme nějakým způsobem nasměřováno mluvit. A opravdu je to cesta, kdy jsem prošla mnoho obrovsky rozličných úseků. Kdy uh, doslova až tak, jako že, no tak tohle jsem prožila, tohle jsem zkusila, jdeme dál. Co je tam dál? Jo. Tak jako když Platon dostal vlastně rozsudek smrti a vlastně dostal, mm, přišlo, kdy mu řekl, že prostě musí pojmout jet, proto aby vlastně uh, byl umlčen a tak dále, a jeho student přišel a říká, uh, mistře, omlouvám se, a prostě já. To je strašný. A Platón mu povídá: To je v pořádku, život už jsem zažil, tak poznám, co je smrt. No, já to mám v obráceně, protože i moje jméno, jsem vlastně Eva, a význam jména Eva je živá, životodárná. My vlastně všichni zrajeme do významu svého jména. A já jsem, a když jsem si to zkoumala, co to vlastně všechno znamená ze hebrejštiny, tak je to opravdu, že to poznání toho, a přežívání bych to nazvala spíš, než jako stavu mrtvoly, <laughs> i když jsem mnohy měla pocit, že jsem pohřbena zaživa, což samozřejmě dneska chápu, že jsem si dělala sama. A tak vlastně se postupně otevírá do toho pochopení svého významu který má obrovský, obrovský hnací motor pro to, abychom, abychom vůbec jako dělali něco dál a dovolovali si jít a odvážili se jít do těch nových etap a fází toho života. Tak vlastně jsem prozřela do toho, co dneska vyznačujeme jméno, že Eva živá, životodárná a takovej ten uh, mezník uh, v tom, proč jsem vůbec tady v téhle té, Um, skvělé produkci, která opravdu dává obrovský rozhled a možnosti um, udělat si pro každý svůj vlastní názor na té své cestě, kde se nachází každý, protože to stejně jinak nefunguje. Jo. Tak vlastně um, po obrovské vlastně dlouhodobé fázi um, v biznise, um, kterou jsem proskoumala křížem krážem a opravdu jsem si sahla na pochopení um, um, tématu, um, peněz, tématu myšlenost, je jedné, v tom jednom extrému a tématu hmoty, tématu dobývání, tématu, který se jmenuje jedním slovem mužský princip v nás, jako v lidech. Jo? Ten božský mužský princip. A potom jsem pozřela, že to vlastně to štěstí, pro které jsem to věřila, že to dělám, Vlastně pořád, jako kdyby někde bylo jinde, než jsem já. A furt jsem jako vlastně měla pocit, že se tam teprve, že vlastně jsem byla furt dopředu. Několik buď minut, dní nebo týdnů dopředu. A postupně jsem se nasytila v tomhle tom extrému a v tomhle tom, co bych právě pro sebe dneska nazvala stav byť velké, navenek hojnosti, tak stav přežívání. Ta, vlastně ta podstata, božská podstata, nás vždycky vede, to je to zásadní vědět, že ona nás vždycky vede k lepšímu, i když jsou tam fáze, které vypadají jako děsný peklo. Jo? A to je mimochodem jeden z nejzákladnějších aspektů dnešního rozhovoru, protože to v tom je ta, ta art of dying, to, to umění, nechat to umřít. A ironicky vlastně toho se nejvíc držíme v momentě, kdy víme, že už máme jí do jinové fáze. No a tamhle ta cesta, která vlastně mě vedla do toho umřít v sobě, a ten sebeprojev, který jsem znala tak dobře, měl jsem mě jen perfektně chodit, ale vlastně mě šťastnou úplně celistvě nedělal. Bylo to vždycky chvilkové a vlastně poměrně neudržitelné. Víš co, my jsme se o tom krátce už bavili, o tom umění umírat. A to myslím, že je jako velmi zajímavý jako princip. Protože ty vlastně popisuješ něco jako pojďme raději vlastně asi umírat v průběhu života, odevzdávání, vzdáváním se všeho možného. Ano. protože nás to asi jako nejenom čistí, ale vlastně otvírá nám to takové ty naše oči v tom životě. Je to, to tak? Vnímám to tak? To je totiž to jediný umírání. Žádný jiný žádná jiná smrt není. Tam vlastně uh, tomu pochopení, to, že si to tady řekneme, je jedna věc. A mluvíme o tom my, všichni, uh, kteří mají tohle so pochopení pro žení. Stejně ve finále je tam jedna jediná zákonitost. Toho pochopení, tedy zvědění, se to musí dostat do vědomí a to probíhá jenom přes prožitek. Jo. A zase, zní to jako kliše, není to kliše, je to a to je to téma, v kterém se dneska my můžeme stát, dejme tomu přínosem, přes ten náš rozhovor, přes ten naší přítomnost, přes to naše tady povídání se a užívání si tohohle přítomného okamžiku. A protože já vlastně popisuju to, co jsem prožila, to, co znám a to, jakým způsobem vlastně i dávám a ty technologie, tomu říkám jako nějakým způsobem pojmenovávám tu, ten způsob, jak s tím pracovat, když se to děje. Protože jedna věc je, že my to víme, že je to, to umění umírat je nedílnou součástí umění žít, umění růst, který, pro který jsme sem všichni přišli. Ale jak a v čem bych vnímala tu, ten přínos tohohle rozhovoru, je, je ani ne jak, protože to stejně zařídí Bůh v nás ve smyslu ta, ta síla, která nám dává, která je navigována, tím, jak myslíme. Jo? Ale to, jak um, a to probíhá ze vlastního prožitku, můžu teď popsat a přirovnala bych to vlastně k něčemu, co je moc hezky v přírodě um, a velice přirozeně a velice, velice tak jako rostomilé uh, prokázený čtyřma ročníma obdobíma. Proč jsem vybrala ty čtyři roční období? Je něco, co nám dává pocítit a přenést tu zkušenost. Každý známe proměnu čtyřročních období. A když se podíváme na přírodu, tak vidíme, jak ta příroda plavně naprosto bravurně, bravurně a sekundu Chce se mi říct slovo organizovaně v područí té božské organizace. Jo? To je ta síla, kdy ta příroda, ten přírodní zákon, tedy to, co je součástí tohohle stolu, mého oděvu, mého těla, všeho, co tady je kolem nás. Takže ten božský zákon, ta energie, ta síla, tak ta vlastně má s náma ten nejlepší a nej, ne, nejdokonalejší záměr. A to, art of dying, je zároveň art of life, tedy umění umírat, je zároveň umění žít. Je, protože se sladí naše schopnost. Žít v souladu s touto silou. A ten podstatný moment, který dává doslova praktický význam každému, kdo toto poslouchá a chce žít, je v tom, že vlastně my potřebujeme rozpoznat, že tím, že jsme se dostali do z tého naplnění se v tom umírání, my jsme si na to i navykli. My jsme si navykli na bolest a strast. A ta vyšší síla, která pro nás chce dobro, dobře ví, že musí zaujmout velice razantní polohu a mechanizmy, kterými nás z toho sundá. Který doslova, když si představíš, že jsi připojený prostě k nějakému obvodu elektrickému, tak ty tam jako nehladíš toho Ale prosím tě, sundej se z toho obvodu. Vezmeš klacek a třískneš toho člověka, aby prostě odpadnul. A tohle je víceméně ten mechanismus toho divine good, tedy toho božského dobra, který se opravdu nechová jako prostě milující a lásky plná bohyně. Jo, to je přesně ta polohatý, totálně krutý a božský bohyně, která přesně ví, proč musí být v téhle poloze, aby došlo k tomu, co ona ví, tedy to je ta ženská námi všema prostupující energie, aby docílela toho, že ty pustíš že ty to dovolíš a doslova se sám z vlastního rozhodnutí dobrovolně rozhodneš odpojit se od té strasti střídající slast a bolest. To je mimochodem celá ta tématika první čakry. Adrenalin, kdy ty se prostě, kdy už je vrušně skvělý slovo, nadajelo. Jo, prostě stačí. Jo, já už jsem to měla na všechny, nebo měla na všechny způsoby, s horem dolem, ze všech uh, tisíc možných. Pořád je to to samý fůr, ten samý koloběh. A v tu chvíli ty vlastně říkáš, stačí. A ty se sám vlastně doslova jakby odevzdáš tomu, já nemám co ztratit. Jo. A tam vlastně jde, to je ta ten art of dying. Uh, právě teď se vrátím k těm ročním obdobím se potřebuje vlastně, když už se jakoby chýlíme k tomuto stavu, kdy už to opravdu jako stojí na poslední noze, jo. A ty víš, že prostě už jsi zkusil 1999 způsobů a teď zbývá ten poslední a už vlastně ztrácíš víru, že ten poslední jakoby mohl fungovat. Tak díky, díky Bohu, jo, to je ono, že ta divine, ta božská síla je fakt tak božská, že ona tě konečně už prostě přestaň věřit v ten devil princip, jo, v ten princip toho, to, já tomu říkám, korekturní energie. No a ty vlastně se napojíš tady na ten způsob, kdy ty si řekneš, OK, děj se vůle boží, jo, a to protože že už nemá žádný skrze ego, skrze svojí omezenou mysl, která má nějaký malý rozhled, představu o tom, jak by se to teda mohlo dál dít, jak bys to mohl podpořit a necháš to teda být. Zpátky dělám střih, zpátky čtyři období. Příroda se začne z jara do léta naprosto jasně měnit, protahují se dny, ptáci zpívají, vylezají uh, baby, uh, děťátka z hnízd, my se začínáme jinak oblíkat, všichni se nějakým způsobem přizpůsobujeme, travička roste a v podstatě jakoby taková organizace, všichni to chápou, nikdo nekřičí, nikdo nedělá procesy ve smyslu, že by prostě jako, já nevím, nevidíš nějakého uh, brýlatýho lva, že, o který by prostě držel se toho toho, že prostě jako se mění roční období a z toho měl potom samozřejmě újmu na, na zdraví. No a teď prostě všichni tak jako jsou do toho naladěný, protože tam se vlastně začne dít to, že ty víš, že pro roz, přechod do nového období vlastně musíme chtít opustit ty návyky, který, na které jsme si zvykli a fakt nám vyhovovaly. A fakt, jako, i když to z začátku bylo nepříjemné, tak jsme si pak na to zvykli. A vlastně teď, teď, když jsem si na to zvyk, teď už mě to baví. No, no, a teď přesně začíná zase už v tu chvíli, kdy už je to hodně baví, tak v tu chvíli už tam leze ten ta, ta lenost, ta, už, ta stagnace. A ty vlastně potřebuješ chtít vědět, že aha, no, tak jako to má ta příroda, která vlastně nevzdoruje. Přes, to, přes tu svojí a vlastně zajetost v těch systémech, zajetost v těch um, návicích, které jsou upevněny skrze mysl, tak my se vlastně začneme přirozeně vést k tomu, že se protahuje den a říkám si, hm, tak bych mohla třeba večer chodit víc jako na procházky, no tak ráno se mi líp, líp stává, a vlastně si přirozeně Začínáme nacházet ten, hej, tady je něco novýho, tady se něco líhne. A vlastně ten art of dying se děje simultánně s tím uměním žít něco nového. A ze začátku, co mě osobně přitom nejvíc pomáhá v tomhle období, kdy vlastně jsem v tom naprosto vědomě, je to, že každý tenhle ten nový přerod, který se děje neustále, je to vlastně jistá formula, template, jistý, jistý vlastně Uh, způsob, kterým my můžeme, kterým my pak můžeme nasadit na cokoliv. Uh, vytváření bohatství, vztahů, máma dítě, má, uh, žena manžel, uh, uh, učení se nové uh, schopnosti, učení se uh, tancovat, zpívat, uh, jazyk. Ze začátku jsme v tom prostě neohrabaný. Je to prostě, je to prostě něco... Uh -huh. Já tě poslouchám. Já jako... Byl nádech, tak já jsem no, to svišit, to byl, chceš No svišit. jasně, to byl takový jako nádech, protože e, myslím na, na, diváky a divačky a říkám si dobře, tak bavíme se o umění umírat. Vlastně umění umírat už zaživa. Tak a já se k tomu... Aby jsme mohli o to lépe žít. A teď mě vlastně jenom napadlo, e, pojďme zkusit jako dát takový jako, víš, jako krátký návod. Někdo tam sedí a říká, zrovna teď žiju takovou jako těžkou chvíli, vlastně nechce se mi opustit to staré, vidím už před sebou to nové. Vlastně Skělá otázka. Zároveň si říkám, když totiž se rodí někdy to nové, tak spousta lidí dělá to, že Řekne, do to stále vlastně není tak špatné. Hmm. Já bych měl jako chtěl jako zůstat. Ale ono nás ten proud jako neustále vede. Takže to umírání je takový proces, který taky jede. A jestli bychom třeba zkusili i divákům třeba říct, jak to vlastně třeba děláš ty, hmm. nějakou tvoji jako best practices, hmm. takové ty jako víš, jako dobré typy, hmm. a trošku jako poradili v tom hmm. směru. Skvělá otázka, protože uh, ta podstatná odpo um, energie a informace je, kdy už tam budeme. Ve chvíli, kdy se pořád ptáš, že už tam budem, tak si se ještě nepustil. Uhum. A to je vlastně, co říká, že já to tady celou dobu popisuju, celou dobu říkám praktický návod a úplně přirozeně tobě v mužské, uh, mužské energii i jako muž, protože mužskou energii máme v sobě všichni, je kdy už tam budem. C vsaď se, že teď to, co tady probíhá, je každému naprosto, i kdyby na sebe nechal působit jenom tenhle ten projev, který tady děláme, už chápená vod. Jo? A tudíž ve chvíli, kdy, kdy, už tam budem, jak to teda mám dělat, dělám to správně, to je přesně furt, kdy se držíme toho starého. Rozhodující moment je enjoying, mít radost, těšit se z tohohle, z toho a nacházet v tom tu radost, Protože a to, že si tady povídáme, je to zajímavý. I když něco se zeptáš, já mám pocit, kdybych byla vlastně nebyla v té přítomnosti, tak vlastně odpovídám typu, ale teď já to celou dobu říkám. A já jenom říkám, wow, to je skvělá otázka. No to je bezvarný, a teď z té přítomnosti vlastně vytvářím tu radost z toho, že... To není náhoda, že jsi se zeptal tu tu otázku. Uf. To znamená, že wow, kde je tady v téhle otázce ta odpověď? Protože to je vlastně ono. Ten art of dying je o tom, že ty se vlastně, i když to bolí, i když na tebe vezme, příroda, matka příroda, teda představitel, že ty, když odtrhnu někoho od elektrického proudu železnou tyčí, takovouhle prostě, takovýhle mechanismus, tak ty si v tom nacházíš to, co je tady to dobrý. Protože když teď nenacházím v tom to dobrý, tak jak můžu to najít tam někde jinde? Jo? V tom je ten art of dying. V tom je ta to umění umírat. Protože ty vlastně i v tom rozkladu v tom, že je to teď jakoby, dá se říct, nezáživný. Evo, prosím tě, hoď tam něco jako praktického, co je jako A, B, C, jak to teda tam dojdou. Jo, tohle z toho tady povídání nedává smysl. Ne, úplně to zejmé uh, úplně záměrně to přehrávám, abych vytahla ten kontrast. Jo? Protože tohle je ono. <laughs> to je právě ono, kdy ty se vlastně úplně rozplizneš do toho, kdy prostě si užíváš to, že vlastně ono to má ten příběh, já tady vyprávím o těch věčních období, teď teda jako si představuji, jak tam rostou ty kytičky a tohle. To. No protože to jaro se děje tři měsíce a během tří měsíců se děje návyk na léto. Takže já tady stejně během pěti minut neudělám návod, jak se Art of Dying přenese do už tam budem. Jo? A tohle je vlastně ono, kdy proč uh, i volím tenhle, ten uh, tuhle metaforu těch ručních podob? A ročních proměn, protože to není jenom v tom, že si každý dokážeme představit, že my měníme návyky, měníme oblečení, měníme styl fungování a opravdu fakt se nám proměňuje mysl, protože je víc slunce, pak naopak zase se všichni těšíme různě na to zalezení si do nory, u sebrání se, ono fakt se pak vlastně začneme i těšit, jo, v tom období, kdy už jsme v tom vědomí. Tam je ještě jeden obrovský aspekt. A ten aspekt je o tom, že ty se slaďuješ od oddělení se od toho, v, je, když si to představíš jako, je to všemi prostupující energie, která ví, co dělá, je dokonalá, já vím, že to zní jako děsný kliše, ale je dokonalá, stejně jako právě v té přírodě. Prostě vždycky ty, na té ty jabloni, která je v, v, v zimě jako kla, pár klacků, vyrostou jabka. No tak jak je to možný? Jo? Takže vlastně ta dokonalá všemi prostupující energie nás stáhne k lepšímu a já se potřebuju přes ty čtyřiroční období naladit do tohohle z toho absolutního zásadního vědomí. Já prostě musím si dovolit nechat i když je mi to nepříjemný a už jsem si zvykl na to to toto to to během léta musím se prostě chtít s tím Flow s tou energií toho proměňujícího podnebí, počasí, škola začíná, totální prostě zase nárůst prostě energie ohledně biznisu a tak dále. To je jedno, kdo co má, že jo. To už je jedno. Zase ženy voze děti na, na kroužky, takže už zase jdou do, do různých jako rolí, které prostě si přes léto jako opustili. A teď prostě ty se dostáváš do takového jako, tyjo, mě se tam zase nechce, ano, na no, druhou stranu, jako zase dobrý nějaký režim a to. A ty se vlastně jakoby podvoluješ tomu celku. A to je ten Bůh. To je, a ty si vlastně v tom Bůh, radost, život nacházíš, co se ti tam líbí, přitom se rozkládá ty staré návyky a s radostí si nacházíš nové v, tom, v těch nových návěcích, který přichází s tou změnou toho období. Kupuješ si nové oblečení, jdeš, začínáš mít chuť na jiný jídla, jdeš, vystavuješ si nové rituály, co se týče, co se týče prostě tvého životního prostě chodu. Najednou začínáš zjišťovat, že wow, Prostě potřebuješ třeba víc spánku, méně uh, uh, adrenalinových sportů, víc. Jo a teď vlastně jako kdyby ta nejdůležitější informace a ten největší návod, který dneska cítím, že vlastně jsem přes sebe můžu přinést, je podvolit se tomu, že tam něco víc než to, že já vím, že přichází podzim a já mám tenis od ráno tohle, děti do kroužků, ještě přijde a furt takový, takový to očekávám, že já si představuju, že pro mě přijde další nový rituál, který mě bude tak bavit a přinese mi nový otevření mých schopností. V tarotu je smrt uh, zobrazená uh, třema aspektama naší uh, Rozkládající se staré identity, osobnost identity. Je to um, Štír, je to Had a je to Fénix. A my potřebujeme, a opravdu v tom je ten motiv, a v tom je ten um, doslova wow efekt, který eventuálně může nás společně spojit v tom, proč jsem vybrala ty čtyřiroční období, jako wow, ok, ok, už mi to v, v to líp spojuju. Štír hluboko. Vždycky jsou to emoce. Nelze opustit jeden stav vědomí, jeden status, bez toho aniž by to prostě na nějaký úrovni bolelo. Seká, je hluboký. Je to prostě štírovská energie. Intenzivní intenzivní. Ty prostě nadáváš do všech přirození, který znáš ve všech jazycích. Prostě tak to je po celém světě. Se, když se nadává, tak se nadává do tohoto z toho tématu. Protože to je ta první čakra. Uvolňuješ se z opravdového první čakra adrenalin, vlastně je to téma kostí. Z kostnatělých opravdu zkostnatilých témat návyku, stavu mysli, stavu myšlení. Proto se štír na začátku vlastně musí opravdu a teď obětovat, a štír v nás, protože on je přínosný tím, že je štír. A je takhle intenzivní a hluboký. A nadáváš na všechno a na všechny a do jisté míry vlastně si uvědomuješ, že ty si tvoříš to svoje peklo, pak je to přejde, přijde had. Který má obrovskou schopnost nás protáhnout do nové úrovně své sexuality. To znamená, já se vnímám pro nové schopnosti, nové možnosti uplatnění. Vidím právě přesto odpojení se od toho, od toho pekla, jo, který prostě tam je to jako je úplně zákon. Vždycky, když seš v pekle, tak jo, jo, seš tady správně, to je OK, dobrý, to přijde. Tam jde ten had do toho, kdy ty prostě začneš, uh, počkej, já jsem vždycky chtěl hrát na kytaru a ty si to dovolíš, protože nemáš stud, že ti to nejde. To je to, kdy se pustíš díky tomu štírovi toho studu. Jo? A ty vlastně začneš, říká, já, mě to jedno, prostě budu hrát na kytaru, já to dělám pro sebe, že jo. A to je to, když se s tím dětským v dě, dě, dětský energii, to je ta dětská energie, kdy ty si vlastně uvědomíš, no tak to budu kazit, no ježiš Maria, tak to bude poslouchat můj, můj hluchý soused, z nic se neděje. A takže hraješ na tu kytaru, nejde ti to, stekáš se u toho dál, trošku štíra do toho, že jo, nejde ti to, e, tyjo, jak to je možné, že Pepíkovi to jde tak dobře a mně to nejde. No, to je jedno, prostě, to dělám stejně pro sebe. No a nacházíš ty nové části sebe, nevyužité. Proto se to jmenuje, proto had. A každá velekněžka má u svých nohou hada. Z té své sliskosti vytáhneš tu svoji bytost a jakousi, jakousi, utajenost té své osobnosti, kterou chci, si vždycky přál. Ale pro návyky společnosti si ji nedovolil. Proto ten had Vlastně je symbolem sexuality, ale myšlenoté. Toho já jsem sem přišla svůj, žít svůj význam ve jménu ženy a vím dobře, co to obnáší. Mimochodem, to mám spoustu věcí popsaný na svém blogu. A u muže sexualita je též velice, velice intenzivní a velice důstojná energie. Nádherná, důstojná energie, která má svoje místo. A ty se vlastně dostáváš do takového pochopení svých utajených, nevyužitých stinných stránek, který odštítil štír, že ty se v podstatě dovoluješ převlíknout, to je ten převlek toho hada, slíknutí z té kůže, a ty se dokážeš očistit, přenést se do, do svá zrození nových schopností svého významu, ty se v tom svém novém významu důstojně jako právě léto, jako podzim, jako zima, jako jaro, totálně a naprosto si dovolíš odevzdat se tomu dítěti v sobě. To znamená, to je jedno, že to neumím tak dobře, ale vlastně pokaždý, když jsem si dal, jo, že se něco naučím, tak jsem se to pak naučil. Hmm. A ta energie toho dítěte se připojuje s tou, a teď ta jediná ježíšovská energie, která existuje, ta energie umění snít. Já sním o tom, já nevím, že budu jezdit um, na kole v Itálii. Víš, jak Itálie vypadá, budeš tam jezdit, tady si dávám kafičku, tam jsem korosa, sníš, jo? A ten korosan pak sníš. A tam jde o to, že vlastně to je celá, celý message, jakýkoliv prostě dogma Tama opředeného náboženství našeho vlastně života a nebe na zemi. To je prostě, že si opravdu dovolíš snít. To je, kdy to dítě v tobě, kdy se opravdu uvědomíš, ale mi to vždycky, když jsem začínal něco nového, tak mi to úplně nešlo. Ale zkoumal jsem jak, cel postupně dával jsem tomu ten prostor, to znamená stejně tak, jako my tady dáváme ten prostor tomu Art of Dying, tak najednou byla, wow, je to najednou tak zajímavý, najednou, to je jedno, kdy tam budem tohle, tak zajímavý. Jo, a to je ono. A ty se vlastně na to, do toho zaujímeš natolik jako to dítě, když si to toho tak zahraješ, jo, že vlastně se připojuješ nejenom na to, na ten božský princip, který tě vede už sám a dává ti otevírá ti ještě víc, protože jsi víc a víc a víc té přítomnosti. On ti otevírá víc možností přináší ti do, do tvé vibrace takové lidi, kteří ti vlastně přesně odpovídají na tvoje otázky, přesně ti říkají a kudy máš jí, co máš, nebo kudy oni šli, jo, oni ti vlastně většinou pak už tam ne, nemáš lidi, kteří by ti radili. Tam vlastně potkáváš lidi, kteří to dělají. Mm jenom dopovím tohle, že tam je důležitý ten potom ten Fénix, jo, Já, ale nezapomeň otázku. A ty se vlastně dostáváš do toho, kdy se spojuje v tobě ta dětská energie s tou schopností, tedy ježíšovskou energií snít. Jo, to je, proč vlastně dělal ten Ježíš na všech zobrazení ty oči nahoru. Ne, že se díval na nějakého pána na obláčku, ale držel se té své víry. Jo, to znamená, že ty se držíš toho té své vize ta vize toho, kam jdeš. No a pak se automaticky dostáváme, ta smrt nás vede do toho, ta smrtka, to, kdy vlastně rozpoju, roz, rozpadající se uh, starý uh, obraz života, tebe, všech kolem tebe, jo, to je další věc, velký, důležitý aspekt. Tak ty se dostáváš do toho Fénixe, kdy ty vlastně se stáváš tím ptákem a ten největší message toho toho Fénixe je, že um, z integrovaných svých vlastních a pochopených strastí té cesty si nedovoluješ nikoho hodnotit. To úplně odpadá. Nikoho soudit a už vůbec ne, si myslím, že on to má tak a tak, protože my ty, to, ty, ty už naprosto pochopíš, že během toho když se dostáváš do toho Fénixe, že víš, že ty vidíš takovouhle výseč, nevidíš celou tu obrovskou story zatím a nemáš absolutně žádný právo se zabývat životem druhých maximálně, co ten člověk přináší do pocitu tvých vlastních. A čí jsou ty pocity? to je taky důležité si na to odpovědět, no moje, takže si budu procesovat moje, pro, moje pocity. A v tom vlastně se dostáváš do toho Fénixe, do toho nadhledu a pochopíš, že je to všechno spojené a že všichni jsme vlastně na té na tý platformě si absolutně rovnoceně užitečný. A to je to je ten největší vlastně přínos i v tom v následně v tom svazku těch uh, manželství dnešních. To my si nemáme být rovnocení. My si máme být rovní ve svém užitku. Protože tam rovnocenost na úrovni toho, kdo co dělá, je nesmysl. My jsme sem přišli žít rovnost v tom, kdo jaký přináší do toho svazku svůj význam a užitek. A od toho máme už jenom vizuálně jiný těla, který mají jiný, samozřejmě Bohem při, předurčený význam vůbec to využívat, to naše tělo a tedy ducha v něm žijícím. No a takže tohle je vlastně celá ta smrt, která uh, je v každém z nás. Nejedná se o to, že ženy se mají nějakým způsobem i teď obětovat ať tvořit nějakou. Uh, Jinou energii než tím, že každý si jedeme ty svoje polívky, jak jsme si je uvařili, a každý si v tom potřebujeme najít tenhle princip, osvojit si ho a na základě těchto uh, osvojených principů se potom jako celek, jako lidstvo, může uh, vlastně dít pozvednutí celé ženské a mužské energie, protože to je na sebe navázané. To, že se vlastně Art of Dying připisuje uh, tomu umění, a prožívání mm. a umění rodit a uh, umírat. Teď myšleno samozřejmě fyzicky děti, ale vůbec jako nálady, emoce. Jo. Uh, já mám na, na svém YouTube jeden z, z dílů, který jsem tam dávala. Co to je ta oběť? No, žena v naší, v naší uh, poloze, ženská poloze, může maximálně obětovat svoje emoce. To je jediná zdravá a bohem předurčená oběť. My nemáme obětovat tělo a, a, a dření se na poli a, a tak dále. Což samozřejmě už dneska nikdo nedělá, ale jo, to, já to s jako, um, dělám vlastně takhle uh, kontrastní, aby tam došlo, že dneska to pole je jiné. Jo, dneska to pole působnosti má každá jiná. A my se vlastně máme opravdu obětovat. A fakt jediný, kde vzniká narovnávání ženského principu, je skrze princip slzení. Skrze odpouštění, skrze slzy. Čověče moc dobře jsem tě poslouchal. A tak jsem to jako vytavil do takového, když už mluvíš o tom ženském, do takového mužského principu. Také umění, umírání. bych možná zkusil tak jako zjednodušit za mě že vlastně ty hovoříš o takových jako zásadních principech. Ať jsem v jakékoliv situaci, potřebuju se naučit přijmout to, jak je to teď. Protože teď je to tak. Takže když budu parafrázovat přechod z jara do léta, ono to má nějaký proces, stane se to, všichni na to spoléháme, vždycky se to stane, tak prostě přijímám, jak to je. Zároveň pustit se a přijímat to, že se to proměňuje a to všechno dohromady vlastně naučit jako milovat a užívat si to, že to je v nějakém jako procesu. Tak takhle potom, co jsi to všechno řekla, tak já jsem, teď jako jsem takový žáček, tak jsem nabral uh, tak, takové zjednodušení. Dává to takhle smysl? Určitě. Tam ještě je fantastický zase přínos toho, co jsi řekl, v tom, že naučit se to milovat, Znamená mít se rád, i když jsi sobě nepříjemný, a milovat to znamená, ty s tím nemusíš souhlasit, ale máš to rád, protože si to přiznáš. Jako kdyby jsi mohla dovolit jakoukoliv emoci, kterou jo. v dané jo. situaci máš, kdyby jsi mluvila o enjoy, tak jako kdyby jsi to chtěla užít, ať se děje, co se děje. Totiž um, na mých kurzech nebo retrítech, když je dělám, a což v podstatě pro mě přijde dneska už jediný způsob, jak přenášet to, co žiju, je vlastně přesto bytí spolu. Tak vlastně jde o to, že ten, ten to osvobození z toho kříže, který si neseme každý sám, je, že ty si dovolíš říct, jak se cítíš. A uh -huh. nebo dovolíš si na to téma, jak se cítíš říct jenom, hele, já ty potřebuji být sama, já, já, já si potřebuji tady doprojít, nebo vůbec dovolit si to, kdy mimochodem prožíváme zároveň s tím právě tu smrt toho, toho ega, jo, že si dovolíš říct, že ti není dobře, nebo že s tím nesouhlasíš a nepotřebuješ odpověď zvenku a potvrzení jakéhokoliv souhlasu vůči tobě. To je velká práce. To je, jako to je velká práce. A to je mimochodem, proč ten tvůj v úzovkách, ve velkých úzovkách, zjednodušený mužský princip nabývá opět obrovskou navázanost na ženský princip. Ty se so sice můžeš takhle zjednodušit, ale ten tvůj vnitřní svědek, který se jmenuje vnitřní rozhovor, dobře ví, jak to je. Mm -hmm. já, A jsem ten... to takhle, já jsem to takhle jako pojmenoval z té mužské části, protože je to správně. Protože, je to um... perfektní. Ty si tady jako trošku už naznačila ještě jako jiné téma, které viditelně je taky téma, které rozpracováváš hodně. A to je vůbec jako, jako ženský princip nebo ženská energie. Ono se o tom asi jako hodně mluví. Ale co mě zaujalo, je, že si v určitou vteřinu, a to bylo před natáčením, tak si říkala: pojďme se na ten ženský princip nedívat tady odsaď, tak, jak se to jako běžně říká, a pojďme se na ně podívat jako z té vyšší roviny. Uh -huh. jo, tak, tak možná, jestli bychom se mohli jako podívat i na to z tohohle pohledu. Uh -huh. Jak se cítíš teď? Jak Já? se cítíš? Já jsem v pohodě. A jak se cítíš? V pohodě. Emoce? Klid, uh, užívám si tvoji přítomnost a těším se na to, co se zase stane vteřinu. Jsme tam. To je, ono. to je ono. To je ten ženský princip ano. z toho nejvyššího. Ano. Tak, tak si ho teďka užijeme. Ano, je to tak. Počkej, můžem? Chvilku jenom na lidko. Fakt, to je ono. Prostě přestat utíkat a přestat dostávat jako další metu v tu chvíli. Prostě enjoy. Teď je to ono. To je ono, protože když si nedokážeš zůstat teď v tom, tak budeš furt už myslí zase jinde. Když se podíváme na ten nejvyšší mužský, tak ten bys viděla jak? Je to... Ten ženský princip má v sobě, v tom přítomnosti, protože v té přítomnosti se roz, rozprostírá přirozený kontext s tím posouvat to dál, ale ve smyslu snění. To znamená, já přes tu přítomnost jsem naladěná do takové energie, přesně jako ta příroda, že vím, že přichází moment, kdy se bude protahovat den, kdy se budou líhnout noáďatka, kdy porostou zelený stromy, takže to je ženský princip, který v nás je přirozeně zakotvený. Holčička se narodí, maluje si nechtíky, nosí bimba, mimo. prostě tak to je. Muži, kluci se narodí, jsou připravený, svaly, adrenalin, kde mám co rozbít, začít, vytvořit, rozkrájet, co mám přinést, jak mám být prospěšný. V rámci toho snění, který my vám nejenom dovolujeme skrze ten přítomný okamžik a přes tu opravdu schopnost prožívat, my vám dáváme to pocítit, to dosažení, tak my vám zároveň dáváme ty naše sní vysněné další mety, jakoby, jo, tady nemluvím o chtíči, tady mluvím opravdu o tom, kdy má no, to, to je super, tak, tak večer bychom si mohli zajít někam. A teď já to schválně přehrávám, ne z toho důvodu, že to může vypadat jako manipulativní, večer bychom si mohli někam zajít, tutututu, ale ve smyslu, že ono opravdu tě to nutí mluvit tím dětským hlasem. Jo, to je, to, to je ta, to to je ta andělská část té ženy, kdy tě to prostě nemanipulativně vede do toho andělského a ty říkáš, ty jsi takový můj hrdina. <laughs> <laughs> ne to prostě se děje přirozeně. Jsi takový můj hrdina, díky za tenhle prožitek. A večer bychom si mluví třeba zapovat a on teďko a teď kovy začne vymýšlet a to, co bychom dělali, jak teda, teda z té Prahy dojedeme, doletíme k tomu moři. A teď prostě, já to úplně záměrně přeháním, protože tam jde ten mužský princip, je to, jak to zrealizuju, je to o tom, jakým. Zp... A mám cíl, jdu, do, jdu za ním. A, má, a ten cíl je smyslný, smysluplný, dává mně smysl, dává mi projevení mého významu jako muže já jsem ten konatel, já jsem ten dobyvatel, já jsem ten lídr, já jsem ten ochránce. Jako kdyby si popisovala něco ve stylu muž by rád viděl smysl staví dům a ta žena dává smysl tomu jeho konání vlastně. Jako kdyby se to takhle jako propojilo. Přesně tak. Pak po tom se samozřejmě chová chválení jako absolutně autentický Projev, kdy ty ani třeba nemáš možnost jako mluvit, protože jenom říkáš, oh, ty, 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 ty jsi fantastický, já nemám slov. A to je ta pochvala, nebo ty děti, wow, táti, jo, a, a prostě necít, tam jako větší pochvala nemůže být. A ty cítíš ten svůj význam a já cítím svůj význam, protože já vím, že to děláš pro mě. To mě zajímá, jak se proměňuje... Tak jak vnímáš proměnu ženského principu, když se podíváme třeba tisíce let zpátky, jak ty, jak ty ženy žily. nebo vůbec jak lidi žili až do dnešních? Dobře, dneska se hodně mluví o tom, že je to takové jako poškozené a něco a musíme se někam vracet a teď je to blbě a mělo by to být zase dobře a něco a něco. Dokonalý. No, tak jak, Já vidím jak to, všechno jako... dokonalý. Já vidím absolutně všechno dokonalý a všechno je výsledek na, na, našeho myšlení a víry. Ta, tak to je. Tak to je. Je to opravdu o tom, že mít víru znamená, a žít víru, jsou dvě věci. Mít víru je vědět, kam jdu, a vědění znamená, jo, jo, umím si to přečíst, umím to popsat, ale vykonávat víru znamená jít a projít celého toho štíra, v en, hada a fénixe, a několikrát za sebou. Proto to, kdy, že se ten ženský princip vytratil a proměnil a, a prostě chápu, proč. A, a, to je jedno, jak, jako úplně je to jedno vlastně, protože ta jedno, to znamená v angličtině to indifferent, není to, I don't care, je mi to fuck. Ale je to vlastně jedno, teď jsme tady, teď je to takhle, Teď jsme proskoumali, jak Platon, tuhle tu část, vědění a vědomí, že to ty dostane vědět a že když to máš jako v intelektu a intelektem obhajuješ ty svoje statusy, protože to víš a chtěl bys to na to nasadit, je druhá věc, než prokázat tu víru a přes ty všechny, na všechny strany a v tém okruhu, v tom kolektivu neprokázanou a neprokázané skutečnosti, které, v které ty věříš, tak ty je opravdu potřebuješ ve své víře pořád, pořád vidět, kam jdeš, co chceš, co, co seš schopný nejenom chtít, ale i ustát, tak ty vlastně jdeš do toho vykonávání té víry, to znamená, jdeš přes toho štíra, jdeš přes toho hoda, jdeš do toho Fénixe, proto, aby si se dostal do toho stavu, kdy tu víru zhmotníš. Jo? Proto tohle je ten dokonalý systém, který je a podle tvé víry, podle toho, jak ty myslíš a věříš, je to tak, jak to je. Proto kolektivně jsme tam, kde jsme a je to dokonalý. Není náhodou to umění umírání odpovědí na to, jak se pro některé, někteří lidé žijou jako v karmě, jo, řekněme, to znamená, něco se jim jako děje. Není to umění umírání, náhodou jako odpovědí na to, jak z toho vystoupit. Zpátky zase k tomu, jak si měl zájem o to, abych uvedla třeba i nějaký rychlejší návod. Je to furt o tom? Ne, rychlejší, tak vy. víš, jako, že, aby lidé dobře rozuměli, protože každý jako vnímáme jinak. Tam jde o tu uh, energii, která proto, abychom byli schopní zmanifestovat art of dying, ne pro účel hej, já umím art of dying, ale pro to, že vím, že mě to, je to vědomí, si toho, že mě to propouští do více života. Je opravdu nutné potratit, rozpustit, úplně rozplynout celý téma, který se jmenuje komplex méně, připoutání ke studu. Protože ten stud je to, co ti nedovolí se prospliznout do toho, že ty nechceš víc pro teď, pro ty, tyhle sekundy. Že ty nechceš dosahovat. Ty se nemáš chtít soustředit na to, kdy už tam budem, co to je, to další, ale ty se vlastně potřebuješ umět pozastavit a v Přijmout, ale hlavně vlastně jako mít rád. Mít rád, myšleno, i když mi v tom není úplně příjemně. No, oh, tak uh, takhle to je. Mm -hmm. No jo, tak to jsem taky já, no. Tak jo. A to je vlastně, kdy ty si to. to a stalo se to každému z nás. A několikrát za život. To je prostě, děj se vůle boží. boží. A ty asi tam sedíš a říkáš, okay. ruka, noha, dobrý, všechno je. Uh -huh. Tak ono je to fakt ty mysli. A ty tam sedíš a říkáš si, co mě v tom dobře. Je to o, o takové osvobození. Jakože nemusíš. No. Vlastně nic nemusí. A teď tam teda jako seš a... Teď to chceš nějak pojmenovat, jo? A řekneš nějaký úplně totální kliše, který jsi slyšel do té doby tisíckrát. No tak to je fakt originální. <laughs> <laughs> a no, protože seš originál. Všichni jsme originál. Akorát, že každý to dostáváme přes ty svoje škorpiony. Hmm. Víš co, on to byl vlastně jako uh, úžasný závěr. Bylo tam i trošku ticha. Uh, vlastně naplynulo to úplně do závěru, kde já teďka vnímám, jak diváci možná. Uh, budou mít toho spoustu na přemýšlení stejně jako já. A tak ti moc děkuji za takové jako provedení Art of Dying, uměním, umírání. Uh, a úplně se mi chce říct, jako umírejme radši hned ještě za života. Uh, je to vlastně nádherné. Já bych to zakončila něčím hodně, hodně super, co mě teda jako no. Uh, tu tuhle energii. Podívej se na Tino Turner. Nedávno jsem dostala do Reelsu a do, na Instagram Reels, které jí ukazuje do posledního momentu. Prostě jej, ta, ona je obraz toho a je takových žen a mužů je na, na světě spoustu. Tam opravdu jenom umírání té mysli a naplnění se té mysli. Tam, tam není tam není zub, který by se dal považovat za stáří. Mm. <laughs> tedy ano, přesně jak to říkáš, tam je jenom o tom umění prostě toho, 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 je to perpetual being, jo, to znamená konstantní výměna těch energií z toho, protože to umírání hnojí, jo, to žití. A v tom vlastně, tak jak jsme popsali, je ten had, to, že ty nacházíš v sobě nový, úplně nový možnosti, včetně toho, že se opravdu zastavuje z občasu. Hmm. Tak my moc děkujeme za Děkuju. úžasné povídání. A, a já doufám, že třeba ne naposled a doufám, že se ti bude skvěle dařit, že všechno bude Děkuju. Uh, skvělé. A doufám, že někdy zase naviděnou. Na já se taky budu těšit. Děkuju. Moc děkujeme za sledování. Mějte se krásně.